Přátelé, druhý ročník Fotomejdanu se blíží. Fotomejdan je den plný fotografických workshopů, přednášek, testování techniky, výborného jídla a samozřejmě pohody. Spolupořadatelem akce je Praha 12 a tím se nám rozšířily obzory a taky prostory. Vnitřní workshopy se budou konat tady, ve Viničním domku, taky v Modřanském biografu a samozřejmě v ateliéru v továrně. Hvězda Fotomejdanu nebude. Bude totiž celé souhvězdí. Na Fotomejdanu se potkáte s Karolínou Rivolovou, s Františkem Konopou, s Gabrielou Homolovou. Bude tam taky Žltý Dodo, Tomáš Hlísek, Václav Šilha, Honza Devera, Karl von Hvoznic, Igor Mikula a skalní lektoři ateliéru v továrně. Kdo nedorazí, bude smutný. Tak nebuď smutný a doraž.